Ahojte, vítám vás u dalšího videjka, u prvního z letošní sezony, kdy jsme vytáhli poprvé autobus za závodňáky. Jsme na Vyškově, nebo ve Vyškově na tuningu, je to tady úplně skvělý, nechápu z toho, protože na Šumavě sněží a vidím storička, že někdo jezdí ve sněhu a my tady jsme v tričku s krátkým rukávem a je tady fakt úplně parádní počasí a dávám hold všem, co přijeli už včera, protože včera tady pršelo, bylo tady pár lidí, bylo tady spoustu lidí a pak vás všichni obdivuju, protože jste takový srdcaři jako my a jste tady s náma. To je super, teď tady budeme jezdit, takže budeme vozit drift taxi, kdo jste nedorazili, ta škoda, třeba to příště napravíte, máme tady spoustu našich aut, i teda ne našich aut. No a jdem jezdit, protože ve 13.00 nám začíná drift show. Tak jdem na to? To je dost, že z nás taky vyvez, strejdo. Kurňa, tak ti ukážu, co to tady máme po Výškově. Mě ani nešli asi spát ani ti marci. No vypadá to tak. Kdo by chodil spát? No já bych šel. Tak to by to auto tady celý den nestojí, jim jo, že musíš něco tvořit. Já už vím, kam mě bereš. Kam? Okružní lety. No, tě beru. Hej, zaborcama. Jak jsem se včera ptal, jestli nemají o pláštěnku a nemají. Nedali mě žádno. A oni to aspoň dostali? Oni měl tetovačku prostě čela, viděl jsi to? Ne, tak to jsem nekoukal. Máte defekt! No já jsem to cítil! Co to je tady? To se mnou házelo úplně. Tak to se mnou házelo. Zajímavé to bylo. Lumpe, co nám k tomu řekneš?
dojebalo vše to. 500 tisíc eur to bude stát. Dveří, no. Já to nemám rád, tady tohle, to je toho líto. A co se stalo? Jelo nás tam asi spoustu. Já si myslím, že se někdo lekl, pak se lekl ten další a pak se lekl ten další a všichni jsme se lekli a stalo se tohle, ale ten se nelekl, vidíš, tomu je to všechno jedno. To neřeší. Co se stalo? Já jsem se ptal, jako co se stalo, přesně tak. Tady se stalo nedodržení bezpečné vzdálenosti, protože on, když jel přede mnou, tak byl ke mně moc blízko a já jsem to měl navoudal. Já jsem řekl, že jsme se všichni lekli, tak. Já tu zrovna daleko. No to jsem říkal taky, že tady tomu je to všechno jedno. Ale ty, my první tři jsme se asi lekli. To až vanda. Ale tak, tomu je to jedno. Ale dobrý to je, spravíme to a pojezdíme dál. Tak co myslíte, jaký to byl Vyškov? Vyškov to byl skvělej, ale ten závěr, kurňa, pěkně jsme tady zmokli, ale to nevadí, protože celý dnešní den bylo pěkně a podle mě jsme to užili.
auta vezem domů celý vlastně pojízdný, takže paráda, paráda a děkuju všem, co jste dorazili, protože jak už jsem to říkal na začátku, vy, co jste dorazili, tak máte obrovský srdíčko a obrovský plus u mě, protože při někam, kde se píše taková předpověď, fakt smekám. Ale nakonec se povedlo, bylo tady pěkně a nevím, jestli ten proud těch lidí a těch drifťáků a těch aut to tady rozehnali, nebo nevím. Tak jo, tak já se loučím. Děkuju, že jste s náma byli u první akce, že jste sledovali a uvidíme se zase příště. Ahoj.